Amašer s vybavením. Tento prolog uvidíte, ten se jezdí už podle tradice v noci jenom Mašer a s těma bafíkama, protože ty tratě, co se jezdí prolog, nejsou přizpůsobený k tomu teďka modernímu bruslení. Čas, jo, tak vidíte, ty pejsku, jak se těšej už, že pojedou. Tak, teď si dám 600 hodin, to je jako zachumlevej. A pejsku, se těšej, víte? A ten první, kde Mašer se kouká, podívejte se, jak se kouká. Těšej, Jiko, popojeď si. Hala, ty jsou krásný. A dokud to nedávej, protože pak to nejde vrátit zpátky. Teď tam vepředu ten lidi, jak se otáčí. Neustále se otáčí to panček, jo? To je ono. To, že běží. Se šestí vynikající, šestokrnej a jeho sestra Tereska vlastně mi... A jdem hop. Tak a žijdeme. Tak ujení můj jandečku.
peppers on the stove. It's the light in your eyes that makes me know. Hey, it's good to be back home again. Sometimes this old farm feels like a long lost friend. Yeah. Back home again. He's all in news to tell him how you spend your time. There was the latest thing the neighbors say. Grandmother called last Friday. Sunshine made her cry. Hey, it's good to be back home again. Sometimes this old farm feels like a long lost friend. Yeah, hey, it's good to be back home again. Nazývá se i Maše, i Věžkař, samozřejmě tyto i Věžkaři smetáme před nimi, protože absolvovat 3 dny po sobě vlastně tak dlouho 60 km, i to je... Sešla opravdu, co se týče v tomto období vlastně naše... Je startovní číslo 4. Jojka Suchy a to je současný době mistr Evropy ve skiingu. To je skvělý nebo změna. Bahanama, takže vlastně to je mistr Evropy. Jojka Suchy, to je taky známý, to běžka z skiingu. Zbíňa Jiblí, to má taky už něco odjezdilo, něco za sebou, něco pamatuje. Je to z toho důvodu, že vlastně všechny zásoby se vozejí sebou. Letos ne, letos se to muselo vzhledem toho obrovského množství sněhu, který nám tam napadlo, a my jsme tam museli asi vyhrávat zbývatů. Ona to dneska dala pokoj. Na tom place, jak tam byl, myslím, že právě nějaký měže tam jsou.
rukama. Máme tady zacházen a nechoučíme to. Tak, Honzík nám startoval s Lubošem Sagnerem. Jarda Hanuš s běžkařskou Tereskou Čekou, ta už tady je nachystaná. Určitě se spíš se kochají terénem před nima, aby někde nezapadlo. To náročnější pro toho běžkaře je vlastně tu stopu, kterou má. Není upravená, jako když se jde klasické závody na běžkách. Prostě není s Bohem. Ale dokud tenhle závod. To právě se dozvídám tady od Jardy, že bych chtěl občerstvovací stanice vytvořit nějaký to pitko, aby tam byla nějaká ta slivovička, aby se... Já jsem zase ta dětka, na ty dětky si tuším takovou hodku, aby se dala trezdit. Ale oni už to mají všichni zmátnutý, takže vědí, jak se uhnout. Vidíte, ty kotvy jsou odsušený, to tím, Aleš už taky něco má. Dneska si tam po skončení ledové jízdy si může připsat další 195. Což pro něj je taková ta dávka na týden, že jo? Já naši dávku je vždycky. Se obnovila závod o spůlkou. To je vlastně mezi Buffy.
West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is so bad, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. Painted on the sky, missed the taste of moonshine, teardrops in my eye. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, mountain mama. Road. I hear her voice in the morning
No ne, musíš se naučit totiž pěkně i chodit ladně, jo? Ne, ty svaly trošku zatáhni takhle, takový jemný, tak. Presajpnou, takhle. Zjemní, zvláštní pohyby. Zvláštní pohyby, počkej, tou fachku začínají zhruba elegantně, tak. Na šlapovat na špičky a pak na patu. Dáma musí. To bylo v pohodičce. Chce to, víš? Aby bylo se... Neuce to. Hladně ne. A vy ty uci, až tam přijdu, aby se neřeknali. Totálně to ignorovat. Jo, nechat. To chtěl raky táhnou níž vášeň ti uhasí co dítě raky tá v Tennessee. Baba. Jagulko. Co to má znamenat? Trefíš se? Co si to znamenat? To si James slabý byl a hodně lidí odpravil. Taky přepadával rád. Aby nám zapokojí. Boháčů měl dát chudáků dávat zas. A ty vám, aby se ho mohl znát. Here comes Honda. Wait,
tak. Dva, trošku mě to připomíná biatlon, jo. Kde se nechali jít? Tak je vidět, no. Jirka se přezouval a už nás nebojel.
Viděl na těch běžkách. Nahoře je hrozná mlha. Tak po Jirka on drákuje na běžkách, opravdu. Přerozil jako, víš. MS, jop. Jizo, píkej, píkej. Jedem, už je máte všechny. Seru, vidíte, jsi má na první. Jizo, píchej, píchej, píchej! Mážo, 100 metrů před sebou, jděte! Jsem se vracel od vás. Tak. Jo, jo. To má hrnu radost.